Děkuji, dámy a pánové, dobrý den ode mě. Já jsem dnes na vládě předložil několik materiálů. Prvním z nich je novela zákona o ochraně veřejného zdraví a změně některých souvisejících zákonů, kdy velmi stručně řečeno chceme rozšířit možnosti očkování proti nemoci COVID-19 i o jiné profese, než jsou lékaři. V tuto chvíli může očkovat jakýkoliv atestovaný lékař, ať je to praktický lékař, samozřejmě praktický lékař pro děti a dorost, nebo jakýkoliv ambulantní specialista, ale nemůže podle zákona očkovat zubní lékař, potažmo lékárník, což jsou obě také vlastně regulované profese, jsou to zdravotníci. A z našeho pohledu, vzhledem k té situaci, ve které se nacházíme, a tak, jak jsme vedli debatu třeba s představiteli iniciativy Lékaři pomáhají Česku, kde jsou právě i zapojeni zubní lékaři, kteří by chtěli očkovat ve svých ordinacích, tak je na místě tuto změnu zákona přijmout a umožnit tedy očkovat i zubním lékařům a lékárníkům v lékárnách proti nemoci COVID-19. Jsou tam nastaveny určité podmínky, které nejsou jakkoliv nesplnitelné. Ostatně my v této právní úpravě hodně vycházíme z německé právní úpravy, která byla shodou okolností přijata minulý týden v pátek, kde skutečně taktéž vlastně v Německu umožňují očkovat zubním lékařům a lékárníkům proti nemoci COVID-19. A takováto úprava platí už například v Polsku, platí ve Francii i v dalších zemích. Takže je to mimořádná situace a myslíme si, že v této situaci je nutné, aby očkování bylo co nejvíce dostupné. A například očkování v lékárnách reálně může zajistit vyšší dostupnost, protože lékárenská síť je velmi hustá, podobně i v případě zubních lékařů. Takže to je další krok k tomu, aby očkování bylo ještě dostupné. Samozřejmě jde o změnu zákona, my jsme ho dnes schválili v takzvaném paragrafu 90, budeme navrhovat, aby byl projednán, to znamená již v prvním čtení ve sněmovně, bude záležet na sněmovně, na senátu, jestli ho přijme, ale já věřím tomu, že ano, protože myslím si, že je naším společným zájmem, aby se očkovalo proti nemoci COVID-19, aby očkování bylo pro naše občany co možná nejdostupnější. Další změny nebo návrhy, které jsem předložil vládě a byly schváleny, se týkají změn v mimořádných opatřeních. Jsou to vlastně avizované změny, které mají zejména ulehčit zaměstnancům, potažmo dětem, jejich rodičům při testování. Dnes v současné době platí systém takový, že pokud je buď to zaměstnanec, anebo dítě je otestováno v rámci toho plošného testování s antigenními samotesty pozitivně, musí pak samozřejmě jít na konfirmační test PCR do některého z odběrových míst, ale k tomu, aby mohl na toto testování jít, na ten konfirmační test PCR, musí mít vystavenou žádanku, aby mohlo to vyšetření být vyplaceno, no proplaceno z veřejného zdravotního pojištění. Tuto žádanku v současné době vystavují praktičtí lékaři, protažmo praktičtí lékaři pro děti a dorost, kteří si opakovaně stěžují, že jsou tím skutečně velmi zahlceni, že ta administrativa s tím spojená je náročná, nemají pak čas se věnovat skutečně péči o pacienty, potažmo očkování, což po nich v této situaci požadujeme. Proto tedy chceme změnit ten systém. U těch zaměstnanců to bude fungovat tak, že na základě toho, že zaměstnanec bude pozitivně otestován tím samotestem, zaměstnavatel mu vydá vzorové potvrzení o tom, že byl zaměstnanec pozitivně testován, a s tímto potvrzením půjde zaměstnanec na odběrové místo jakékoliv, kde mu již bude vystavena žádanka a bude mu proveden konfirmační test PCR. To znamená, nebude tam nutný ten krok, aby žádal svého praktického lékaře o vystavení této žádanky. Toto mimořádné opatření, tato změna nabude účinnosti od 20. prosince, to znamená od příštího pondělí. Druhá změna se týká testování ve školách, kde je to podobné, akorát s tím rozdílem, že se to bude týkat vlastně dětí, které jsou pozitivně otestovány,
a tu žádanku bude vystavovat krajská hygienická stanice. Tady je to trošku komplikovanější, proto ta účinnost změny je až od 3. ledna. Určitě to bude komunikováno na školy, tak aby s tím byly srozuměny, ale opět by to mělo zrychlit celý ten proces, aby se vlastně děti co nejdříve dostali k tomu konfirmačnímu PCR a zjistili tedy, jestli jsou nebo nejsou pozitivní. Změna, která ještě přichází a která je účinná již od 14. prosince v tomto mimořádném opatření, se týká testování metodou PCR. V některých školách víte, že se testuje metodou PCR, pokud ta škola si to zvolila. Tady na základě požadavků z praxe není a nebude již striktně vázáno to testování na pondělí. Víte, že každé pondělí se testuje obecně ve školách a v případě PCR testů vzhledem ke kapacitám laboratoří někdy to byl problém, takže bude moci si ta škola vlastně zvolit i jiný den pro to testování metodou PCR. Byť zůstává ta 7denní frekvence, to znamená každých 7 dní, ale může to být třeba úterý, středa nebo jiný den mimo pondělí. To vychází z požadavků z praxe a vlastně je to už teď účinné od 14. prosince. A poslední změna mimořádného opatření ochrany dýchacích cest, které tady reguluje ochranu dýchacích cest. Tady vycházíme zase z podnětů z praxe, aby bylo to zcela zřejmé, kdy upřesňujeme povinnost ochrany dýchacích cest, pokud jde o otevřené sedačkové lanové dráhy. Tady nebyl úplně jasný ten výklad, jestli pokud je lyžař v areálu, kde jsou vlastně otevřené sedačkové lanovky, vleky, tak jestli tam musí mít ochranu dýchacích cest nebo nemusí. V takovém případě samozřejmě ji mít nemusí, tak toto explicitně dáváme do mimořádného opatření. Ta povinnost ochrany dýchacích se splatí pouze pro uzavřené kabinky, to znamená tam, kde je uzavřený prostor, tam samozřejmě je poměrně velká koncentrace osob a hrozí tam větší riziko, takže tam je nutné mít nasazený respirátor. U otevřených lanovek tam to nutné není, takže to je spíše upřesňující změna tohoto mimořádného opatření. Za mě asi vše. Děkuji. Děkuji. První dotaz, Česká televize. Dobrý den, Pražák, Česká televize. Já bych se nejprve zeptal pana ministra zdravotnictví. Jste zmiňoval, že by se mohl očkovat v lékárnách. Jak by tam musel být nastavený ten systém? Musel by tam být nějaké oddělené zóny čekací, potom očkování na těch 20 minut, jako je to třeba v očkovacích centrech nebo čekárnách u lékařů? Ještě druhý dotaz na vás. Jestli můžete potvrdit, že by zítra měly do Česka dorazit ty takzvané dětské vakcíny? Jestli to tady znamená, že už by se v tomto týdnu mohly začít očkovat děti mezi 5 a 11 lety? A pak bych měl ještě další dotazy na paní vicepremiérku. Pokud jde o očkování v lékárnách, my v tomto zákoně vlastně řešíme pouze tu kompetenci, aby mohli vůbec lékárníci očkovat v lékárnách. Ty technické požadavky ty budou řešeny ve věstníku ministerstva zdravotnictví, ale v zásadě by to mělo být velmi jednoduché. Já jsem se díval například, jak to funguje v Polsku, kde skutečně vlastně je pouze oddělený prostor nějakou stěnou, paravánem, tak, aby skutečně nebylo nutné, aby tam byla nějaká separátní místnost, což by logicky v řadě lékárnách možné nebylo, takže bude stačit pouze nějaké technické oddělení nějakou stěnou, kde zkrátka bude ten člověk očkován. My nepředpokládáme, že by do těchto lékáren chodili stovky lidí, aby tam musela být nějaká čekárna, spíše to bude po jednotlivcích, takže věříme tomu, že to lékárny zvládnou, ale chceme skutečně ty podmínky nastavit tak, aby to bylo zvládnutelné ve většině lékáren. A tady skutečně si o to slibujeme, že ta lékárenská síť u nás je poměrně hustá. Často jsou ty lékárny na malých obcích, kde třeba není očkovací místo, možná tam nikdy nemusí být ani praktický lékař k dispozici, ale lékárna tam je, takže myslíme si, proč tedy neumožnit to očkování v těchto místech, ale skutečně ty podmínky by měly být co nejjednodušší, aby to bylo možné provést v zásadě v jakékoliv lékárně. Pokud jde o tu otázku těch takzvaných dětských očkovacích vakcín, oni jsou to vlastně vakcíny stejného složení, akorát nižší sílu mají, třetinovou oproti těm vakcínám pro dospělé, tak ano, zatím nemáme jinou informaci od firmy Pfizer, než že ty vakcíny dojdou do České republiky zítra, 300 000 dávek, s tím, že následně distributor, společnost Avenir, bude distribuovat do očkovacích míst, potažmo do ordinací praktických lékařů,
lékařů pro děti a dorost. V tuto chvíli víme asi o 120 těchto lékařích, kteří se objednali asi 6800 dávek. Pak máme asi zhruba 50 očkovacích míst. Já věřím tomu, že i počet lékařů se bude ještě zvyšovat, aby skutečně to očkování bylo dostupné. Podle posledních informací za dnešek, potažmo víte, že to ten registrační systém byl zprovozněn těsně před půlnocí, tak máme přes 8 tisíc již registrovaných těchto dětí ve věku 5 až 11 let, takže chceme, aby zkrátka i tato možnost pro rodiče byla dostupná, ale znovu zdůrazňuji, vždy musí být souhlas rodičů s tím, že to dítě se očkuje obou rodičů. Děkuji.